Takže pokud jde o zákrok, řídilo vedoucí pořádkové jednotky, na místě byl šéf opatření a samozřejmě za zákrok v rámci regionu a mé pravomoci zodpovídám já. Takže vy jste nařídil zásah? Po vyhodnocení situace rozhodl jsem o tom po vyrozumění vedoucího opatření samozřejmě já. Dal jsem k těm souhlas. Máte už vyčísleno, kolik stál předběžně? To je ta otázka, kterou jsem čekal, ale bohužel toto nejsme schopni upřesnit, protože řádově se bavíme o tisíce policistů a prostředků a většině použitých prostředků, které budeme mít řádově do toho jednoho týdne. Díky rolou! Rozumnou hrstí! Kluci, běžte domů! Zerkej na ně! Proč je tam agrese, vodník! Přesně tak, běžte na koncertinácku! Přesně tak! Běžte na koncertinácku! To je soukromý pozemek! Běžte z naší louky! Běžte z naší louky! Nemá sílu. Co děláte? Ale v pondělí, v úterý budou všichni pryč a co jako? Proč jste se vůbec chodili, ty? Proč? Máte tam děti, jeďte domů. Serte na to, jeďte domů. Stejně pozemek, který pronajatý, tak je ležák. A tak klidně může, tam nesmíte. Můžete uvolnit plochu pouze tam, kde jsou lidi na cizích pozemcích, který pronajatý nejsou. Vás to nebaví. Rozestupy! Jaké?